Vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Wait a minute. Who are you? Jan Amos Komenský. Stop it. Get some help. Jan Amos Komenský byl kazatelem Jednoty bratrské, filozofem, spisovatelem a především školským reformátorem. Komenský propagoval a taky ku příkladu vynalezl prázdniny. A tyto jeho principy jsou platné dodnes. Komenský se proslavil v celém světě. Jen jeho milovaná vlast by ho byla nejraději poslala na popraviště. Yeah, boy.